Divadelní soubor Sokola Moravské Knínice se hrál v neděli 8. května divadelní představení pro diváky všeho věku, nazvané Eldorado. Nešlo však o hru či parodii nějakého amerického tématu či žánru, ale o autorské dílo místního spolku, ve kterém šlo udělat si veselo především sami sobě. Nitku scénáře dohlížela Olga Helánová, režii měla víceméně i autorka díla Lulu alias Pavlína Kurková, o ozvučení se postaral Karel Dvořák, někdo, kdo zapomněl texty, tomu napovídala Hana Poláková, scénu osvětloval Martin Koláček. Představení hlavně pro místní moravskoknínské obyvatelstvo samozřejmě odehráli opět místní ochotníci, přičemž divadelní kus byl proložen značným množstvím popěvků a písní opět vlastní výroby. Vinetua v představení stvárnil Jiří Helán mladší, Rybanu si zahrála Markéta Dvořáková, Holda Šuhledíka hrál Ivo Žhledík, náčelníka hrál Franta Pekař Kučera, Edy hrál skutečně Eda Brychnač, Kristýnku stvárnila Jana Kšicová, Vila hrál Jan Helán starší, Old Brychnače hrál Ivo Kačer Císař, Jima stvárnil Michal Kadlec, Mléčnou dráhu Zuzanu zahrála Tereza Hermanová, Sandra stvárnil Standa Zbořil, Freda si zahrál Tomáš Zbořil, Johna si zahrál Jiří Hanák, Lulu si zahrála Pavlína Kurková, Felinu hrála Pavla Hlaváčková, Filoménu si zahrála Hana Poláková a Indiánky stvárnili Antonie Hermanová, Alice Bořilová, Eliška Dvořáčková a Ludmila Hermanová. Divadlo se setkalo samozřejmě s velkým úspěchem a dost možná se bude na podzim ještě opakovat.
Tak já starý blázen chodil po světě. Hledal jsem štěstí tam, tam, tady. A nakonec jsem ho našel, tady u nás, v té krásné výzce, mezi tolika dobrými lidmi. Své děti jsem zde našel a ženu s krásnýma zelenýma očima a tím nejkrásnějším úsměrem. To je moje Eldorádo. V závěru vystoupil a všem poděkoval za to, jak se bavili skutečně skvěle pan starosta obce Jiří Hanák. Super, všichni jsou perfektní.